Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na životbezhranic.cz. Přemýšleli jste někdy o tom, co je to vize? A jak si správně stanovit vizi pro svůj život či projekt tak, aby se nám vize podařila naplnit? Nedávno jsem strávil nějaký čas tím, že jsem revidoval své osobní vize a cíle pro svou kariéru a podnikání, pro můj coaching a mentorskou praxi. Dělám to tak vždy, když podnikání dosáhnu určité mety a potřebuji si připomenout, kam vlastně kráčím, kam se chci dostat. A také kdykoliv si potřebuji urovnat myšlenky a ujasnit kroky, které je potřeba udělat v následující fázi. Nebo k tomu často dochází i v období, kdy jsou Vánoce či letní dovolená, kde je klid a člověk neřeší tolik každodenních procesních záležitostí. A v tomto článku se s vámi rozdělím o několik pohledů na to, co je vize, jak ji vytvořit, jak s ní pracovat, abyste ji mohli dosáhnout a zrealizovat ji. Co je to tedy ta vize? Vizi můžeme popsat jako určitý cílový stav, jako hodnotný ideál, nebo také jako svou vlastní koncepci životních hodnot. Pro každého z nás je hodnotný ideál něco zcela jiného. Obecně však lze říci, že vize představuje určitý cílový stav, který má zároveň jakýsi hlubší smysl či vyšší poslání. Něco, co se netýká jen nás osobně, ale naopak spíše je to něco, co nás v mnoha ohledech přesahuje. Vize znamená uvidět sebe sama a život takový, jak by měl být, nikoli jaký je v tuto chvíli. Je to, jako byste se dívali do křišťálové koule a uzřeli události příští. Vize je velmi úzce spojená s tím, kým se chcete stát, co chcete tvořit, jak chcete zvýšit svou hodnotu na trhu, jakou hodnotu chcete přinést světu, jak chcete pomoct druhým lidem, jaký rozdíl či změnu v životě druhých a ve světě chcete udělat. Vize je pro mistry života nejsilnějším voláním, po jehož dosažení silně touží. Proč? Každá vize sebou nese příslib obrovských změn. Mnoho změn však nastane už jen při tom, když si svou vizi vytyčíte, určíte kroky a vydáte se směrem k jejímu naplnění. Proč vůbec nějakou vizi mít? Je tady několik důležitých odpovědí na otázku proč. Začněme s tímto citátem. Budoucnost patří vždy těm, kteří vidí možnosti dříve, než se objeví. Až přijde budoucnost, budeme jí říkat dnešek. A ten budoucí dnešek bude patřit těm, kteří měli vizi, ke které směřovali. Když si stanovíte vizi, která vás vnitřně naplňuje a přesahuje, není způsob, jak byste mohli ve svém životě zůstat na místě a jak byste mohli zůstat malí. Naopak, vize bude impulzem k vašemu osobnímu rozvoji a více či méně plynulému pohybu vytouženým směrem, protože správně stanovená vize vám nedovolí zastavit, dokud ji nenaplníte. Budete-li mít vizi, váš vlastní život bude mít zároveň mnohem větší smysl a tím i mnohem větší hodnotu, protože v něm budete mít něco většího, než jste vy samotní. Již nikdy nebudete pátrat po smyslu svého života, jak to dělá tolik lidí, již jsou ztracení. Stanovíte-li si vizi, tak vám bude ukazovat směr na vaší životní cestě. A v podstatě vždy budete vědět, kam kráčet a jaké jsou další kroky, které je potřeba udělat. Budete více rozhodnější i odhodlanější. Bude pro vás snadnější dělat rozhodnutí. Buď daná záležitost vaší vizi podpoří nebo nikoli a rozhodnutí je hotovo. Budete-li mít vizi, začnete být proaktivní. Nezůstanete stát na místě a nestanete se obětí okolností a situací, které se ve vašem životě prostě zjeví. Převezmete odpovědnost za svůj život a budete aktivně sami hledat způsoby, jak se dostat ve svém životě tam, kam se chcete dostat a jak naplnit svou vizi. Vytyčíte-li si vizi, budete mít více energie. Zkuste někdy začít pracovat a přemýšlet nad určitým podnikáním, projektem, tím, kým se chcete stát a podobně. Není možné, abyste nezačali cítit nadšení a chuť, zejména tehdy, pokud vás daná činnost baví a skutečně vás pohltí. Následkem toho budete mít mnohem více energie jako nikdy předtím. Vize je skutečně důležitá. Jestli vás o vizi zajímají větší další informace, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Hezký den!